Děkuji a nyní bych přivítala pana inženýra Václava Prince z facebookové diskuzní skupiny Naděje. Dobrý den, zdravím vás. Přijel jsem z Českých Budějovic. Nejsem profesionální řečník a nechci mluvit dlouho. Chci vás ale seznámit jenom se svými myšlenkami a pokud budou trošku chaotické, tak je to jenom díky tomu, že poslouchám Českou televizi a Český rozhlas, když jedu v autě. A také jsem poslouchal včera v 10 hodin rozhovor s generálem a Andorem Šándorem a při té příležitosti jsem se zamyslel i nad tím, co tady dneska říci. Když slyšíme zprávy v České televizi, ztrácím přehled o tom, co je zlý sen a co je skutečnost. Já nevím, co je pravda, protože na internetu čtu a vidím videa o tom, co se děje v Norsku, ve Švédsku, bylo tady řečeno v Berlíně, v Německu, ve Francii, jaká se tam dějí zvěrstva v nemocnicích, jak se tam chovají imigranti. Dovolím si s vámi podělit o zkušenost, jestli někdo z vás cestoval do USA, tak musí vědět, že si musíte vyřídit vízum, zaplatit ho, musíte být bezúhonný, musíte mít platný pas, jinak vás tam nepustí. Jak je možné, že Evropská unie tady prosazuje, že se můžou přijíždět bez dokladů lidé možná trestaní nebo netrestaní zločinci a jsou tady a nic se neděje? Jak je možné, že to Česká televize podporuje, nekritizuje to, když většina národa s tím nesouhlasí? Mluvilo se tady o lžích a o zlodějnách. Ani naše policie není na tom svém místě, jak by měla být. Nevyšetřují se kauzy Parkanové, Vondry a všech těch, co třeba i zmíněný pan Babiš jmenoval v parlamentu, jejich kauzy. Proč to nikdo neřeší? Protože mají krytí, nebude se vyšetřovat. Dokud bude... Ale já se teda zamyslím nad něčím jiným. Já jsem sledoval to, jak přes naši republiku chtěli projet desítky ruských motorkářů a jaká propaganda byla proti tomu i v České televizi, jak s tím nesouhlasili naše sdělovací prostředky. A zaráží mě to, když to porovnám se stovkami vojáků USA a tanky a ozbrojenými vozidly, které projíždějí přes naši republiku a ještě o tom denně několikrát nás informuje Česká televize, jak je naši občané vítají. Nevěřím tomu. Nevěřím tomu, že je to možné. A jak jsem starý a zkušený, tak nepřestávám vycházet z údivu, proti komu vlastně chceme bojovat, proti komu chceme vést válku, na co se připravujeme, na co děláme cvičení, na co mají Američané tolik vojenských základen, když vlastně s nikým neválčí, říkají. Teď Rusové nemají nikde vojenské základny ve světě. Rusové podle mého nechystají žádnou válku. Proč nám neříkají pravdu? Odpovídal na to právě včera generál inženýr Andor Šándor, který mluvil tak neutrálně, ale přitom přeci jasně řekl, nevím o tom, že by Rusové chtěli s někým bojovat. Ano, Rusové se brání invazi, kterou chystá USA. Proč USA musí deklarovat a předvádět svoji sílu vojenskou? Proč se musí přibližovat stále více k ruským hranicím? Proč o tom nevíme v České televizi více pravdy? Andor Šándor mluvil také o tom, že už nemáme armádu a nemůžeme ji ani zavést, i kdybychom chtěli. Nemáme žádná kasárna, nemáme peníze, nemáme výzbroj. My nemáme ale už ani vlastní průmysl. Nemáme zemědělství, strojírenství, sklářství, textilní průmysl. My už nevyvážíme elektrárny, jako jsme dřív vyváželi cukrovary do Afriky. My jsme si vyráběli sami svoje tramvaje, trolejbusy, vlaky, auta. Kde dneska tohleto všechno je? Máme něco, co jsme neměli, to je pravda. Máme 2 biliony dluhů. Nic nám tady nepatří. Jsme cizinci ve své vlastní zemi. Nezlobte se za ten chaos, který jsem tu vzbudil možná svým rozhovorem, ale myslím si, že mluvím za většinu občanů, se kterými já mluvím denně. Děkuji vám a zdravím vás. Naschledanou.